Zaostřeno. Český rozhlas získal exkluzivní přístup na výzkumnou stanici pro život na Marsu v americké poušti. Kdy se ale dočkáme lidské posádky přímo na Marsu? From a technical point of view, we could be on Mars in 10 years. Jak důležité přitom budou nevládní organizace? Role soukromých společností se neustále zvyšuje. A co se dá čekat od amerického vesmírného úřadu NASA? Záleží na příštím americkém prezidentovi, kam nasměruje americký kosmický výzkum. Odpovědi na tyto i jiné otázky hledáme v pořadu Zaostřeno Českého rozhlasu Plus. Nejdřív v reportáži přímo z výzkumné stanice v Utašské poušti. We have a lot of nice, fresh fruits and vegetables. A potom v debatě s ředitelem České vesmírné kanceláře Janem Kolářem a známým publicistou Karlem Pacnerem. Vysíláme ve čtvrtek po 18. hodině v pořadu Zaostřeno na Českém rozhlase Plus.